Bylo, nebylo. Ale spíš bylo, než nebylo. Pozorovat život a cvrkot. To je vždycky zábava. A je legrace, když má člověk lidi rád. Ovšem musí se na věc dívat z patřičné vejšky, ale ne zase z příliš velké vejšky, jako třeba astronauti, protože ti pro beztížný stav kolikrát nemají ani čas si všimnout pořádně, oč vlastně jde v podstatě. A stačí skromná věž a skromná vejška nad skromným městečkem a člověk vidí, i tragédie, i trilogie. A teď se podíváme, jak pak je dnes u nás doma. Tadyhle někde uvidíme 5 kočárků, a ne, už je jich 6. Přibýváme nezadržitelně, nedá se vůbec nic dělat. No a tohle to jsou turisti z dalekých JZD. Ti k nám vždycky rádi zavítají právě v době žní, aby obdivovali naše renesanční štíty a hanili nám naše dobré pivo. A tohle je náš nejlepší odborník na dopravu. Dobře se dívejte, jak organizuje bouračku. Ještě veliký štěstí, že lidi na něj vůbec nic nedají. Hele, Franta Prkno, alias Roura, podle toho, do čeho zrovna fušuje. Zuzanka, ta by malovala od rána do večera, ta malinka se taky snaží. Jindřiško, slyšíš mě? Tak mi řekni, proč maluješ modrou. Nemám jinou barvu, strejdo. No proč ne? I Picasso měl modrou éru. Drbna, skákavá. A vždycky, když takhle vyskakuje, tak chce vidět lidem do oken. Tohle by ráda viděla. Ty dva totiž nejsou manželé, ale ona by těsně ráda, aby byli. To je její byt. Pan vedoucí a paní vedoucí něco oslavujou. Asi to nebude nic velkého, protože pijou z malých štamprlat. Hleda, že by to byla revize knih z okresu, nebo dokonce z kraje. To by ale měli větší štamprlata. A tady si to cape malé Joska se svým tátou Jankem, co neustále tvrdí, že má regma. Jestli něco má, tak žížeň a ne regma. A Franta zase veze cihly. Tady se porád ještě reviduje. No ne, Janek pracuje, že by byl nemocný. Není, už se kácí, je zdravý jako vždycky. A Mariánka mu pomůže. Mariánka je dobrá. To je maminka ty holčičky, co má než modrou barvu. A teď ani nevím, jestli je to matka vdova, anebo svobodná matka. No, konečně, nebudeme formalisti. To je Janek. A tohle je taky Janek. I když se jmenuje Robert. Já nevím, co na ty ženský vidí. No ne, kdybys neměl, tak to řekni. Ještě je čas. Tak jsem měl pravdu, je to z kraje, mají 603. Knihy byly v pořádku, štamprlata taky. Ano. A tohle je pro šoféra. A je po vtákách. Teď ho zavezou pěkně až domů, tam se mu uleví a do hospůdky půjde sám. Zase Franta. Co tam má na krku? Nějaký vysoký vyznamenání. Jsi z Okrajiny. Ahoj. Jestli tomu klukovi na ty fušky neudělají strop, tak se udře. To je k nekoukání. Na první pohled to vypadá jako operetka, ale jestli se Robert nevzpamatuje, tak bude mít na krku tragédii. Budeš mě mít rád pořád. Až do smrti. Já musím domů ještě vysmídat.
to je nádhera. To je trefa, maminičko, co? Vrahu. Já a vrah? Blázinku. Čemu je to dobré? Čápy jsou hájení. Já vím, Mariánko, jenomže já mám na to zvláštní povolení, víš? Jen si počkej, Mariánko, až ho vyfešákujeme. Však ona velmi dobře ví, že to nedělám pro sebe. Prosím pěkně, čím je známé naše městečko? Muzeum vycpaný zvěře. A pane učiteli, a prosím vás, i vy ostatní, čím by bylo naše město bez vycpanýho muzeum? Nebylo by panoptikum. Vy byste si měl uvědomit, že dokonalá vycpanina je tou nejlepší vyučovací pomůckou. Učit podle mrtvol, co? To jsem nemyslel vás. A že žádné živé zvíře není nakonec potom tak živé, jako to dříve živé námi potom vycpané. Přece jste mordýři. Nemají rádi rozepětá křídla. Ještě štěstí, že nám žádný nerostou. Poslyšte, pane Oliva, s tímhle pytlem můžete mluvit jen za sebe. Rozumíte? Jen za sebe. A to je ten největší kumšt. No, rozejděte se. Ano. Prosím, každý na své pracoviště. Hned to bude, trochu jsem se zdržel, no. No to víš, Honzíku, že tobě taky, ne? Ta čára potřebuje vzadu opravu. A? Taky koukám, provedu. Počkat. Vyčistit soudruhu? No, vyčistíme. Navlejskáme mařenku, jen se bude... No. Oldo! Jako bys nemohl, když... No. No, tak... Dobrý den. Je to ale kluk pitomá, ten můj Olda, pravda? Nesmysl, váš chlapec je chytrý. Ovšem potřebuje péči. No to je, co se péče týče, ono to je těžké, když je člověk vdovec. A ještě k tomu, že učí ten Robert. Poslyšte, Roberte, říkat svému představenému před veřejností vrahu, to snad není konstruktivní kritika. Nebo ano? No. No, vidíte, že ne. Ostatně já jsem si ještě zcela nevzdal, že vás přivedu na správnou cestu, která je jenom jedna jako pravda, že? No, zvláště je-li to vaše pravda. Moje pravda? Co tím chcete říci, že každý máme svoji pravdu? Mladíku, co to máte za ideu? Na to pozor! Omluvte mě, soudruhu řediteli. Prosím. Vpravo, soudruhu učiteli. Prosím? Řekl jsem vpravo. Pravo. Jak se bude jmenovat? Já nevím. Třeba Vousek. Vousek, no. Metr, kilometr do ucha. Moje sestřenice se vdává, já bych se taky vdávala. Za koho? Třeba za Roberta. A je zase nějaký zlohák. Vždycky si říkáme, že nejhezčí věc na světě je co, Josko? Je přátelství. No. A co dál, Jindřiško? No. Upřímnost. A co ještě? Oldo? Před nikým se nehrbit. Před nikým se nehrbit, no. A to všechno dohromady znamená být dobrým občanem našeho městečka. Tak. A teď každý z vás napíše, nakreslí nebo namaluje, co se mu v našem městečku líbí nebo nelíbí, nebo co by se mu líbilo, aby tu bylo ještě hezčí. Tak a jedem.
Já vím, že mě pozoruješ, ale co mám dělat? Musel jsem jít na Felicii a ty zase na benzín. A taky na maminečku. Když dám hostům, jak se patří, a nedám státu, co mu patří, tak mě zavřou. Když dám státu, co je státu, a uberu turistům, tak tě zavřou taky. Říkáme si ve škole, že nejkrásnější na světě je upřímnost a přátelství. Ale někteří lidé říkají nepravdu. Táta se mi nelíbí, až to volá do ale to tam nenapíšu, ale tam to slyší, protože by mi nařezal. Protože otázka nestojí na patřičné výši našich požadavků, je nutno zvláště přísně dbát mravní stránky věci, mravní stránku věci máte. Protože otázka našich požadavků dále nestojí na úrovni, je třeba... A Julinka stále tak pilná. Karle, zavři oči. No tak růži, neblázni. No ne, to je báječné. To je výborné, to je naprosto dokonalé. Vy jste umělec, soudruhu řediteli? Soudruh také přiložil ruku k dílu. Ne, já provedu jenom to technické. To všechno sochařské, na tom to je dílo našeho pana ředitele. No prosím, každý podle svých možností. No. Kružte. Jak prosím? Kružte, ať je iluze dokonalá. Takhle myslíte? Tak. Jako živý, co? Hej. Tak, děti, dnes budeme malovat podle skutečnosti. Tady soudruh Oliva vám bude sedět, jak se říká, modelem. Kdybyste moc chtěli, tak bych vám mohl něco vyprávět. Třeba o tom, jak jste se zamiloval. Jak jste byl námořník a jak jste rozkotal. Čili o lásce a nebezpečenství. No proč ne? To jsou dvě věci, které z obyčejného člověka dělají hrdinu. Já jsem tenkrát hrdina chtěl být, ovšem. To jsem byl ještě mladík a krasavec. Dneska už nejsem mladík, už jenom krasavec. Proč pak si se nesmála, Helenko? Vy jste krásný strejdo. Děkuju ti, Helenko. A neříkej mě strejdu. Já jsem býval druhým
kormidelníkem na jedné řecké lodi a vyjeli jsme za krásného počasí. Všechno bylo v pořádku. Až teprve, když jsme jeli kolem mysu Beznaděje, tenkrát se to jmenovalo mys Beznaděje, dneska je to mys Dobré naděje. Všechno se zlepšilo. Když jsme jeli kolem toho mysu, tak najednou vypukla bouře. Ale to byla bouřka 3 dny a 3 noci. Ta bouřka dělala, co uměla. Ta loď dělala, co uměla. Já dělal, co jsem uměl, ale kapitán nic neuměl. Tak jsme najeli na skálu a ztroskotali jsme. No, to se ví. Druhý den jsem se probudil, ani nevím jak, na písčité pláži. Nikde nikdo, jenom bedny a trosky. A nedaleko bylo malé městečko. No tak jsem se tam vydal a přijdu do toho městečka a co byste řekli? Na ulicích ani noha, v domech ani noha, na zahrádkách ani noha, lidu prázdno. A jenom z dálky, jako by vánek to přinášel, hudba. Kouzelná hudba, taková jako kouzelná flétna. Neslyšíš? A já jsem za tou hudbou tenkrát šel. A přivedla mě na malé náměstičko a tam byli všichni lidi z toho městečka na kupě a poslouchali kouzelníka, který jim hrál na kouzelnou flétnu. A s tím kouzelníkem přijela dívka, překrásná. Já nikdy tak krásnou dívku v životě neviděl a že jsem se hodně koukal. A jmenovala se Diana. A jak krásně tančila a jak krásně zpívala tahle Diana, tak kolem nohou jí chodil kocour. A ten kocour měl něco, co žádný kocour na světě nikdy nemá. Brejličky. No ne, strej, pane Oliva. Já ještě mám skovaný. Tadyhle jsou. Nedám. Ne, jděte si sednout. Že pak brejličky, to je moje jediná památka, kterou mám na Dianu, která tenkrát byla pro moje oči vtělením všech světa krás a moří tajemství. Takže jsem se do ní naráz, co? A jak? Z vesnice do vesnice jsem s nima šel, z městečka do městečka, vystupoval, všecko dělal, jen jednu jedinou věc jsem nikdy nesměl. Kocourovi sundat tyhle brejličky. A proč? No to jsem se taky ptal, proč. Ale neřekli. Sáně malovaný holka, tobě to jde ale od ruky. To není hned tak vidět. Víš, že by tě s tímhle už vzali do cirkusu jako rychlomalířku? Jo tak, a kdy jsem přestal? Že lidi neřekli. Až jednoho parného dne Diana usnula pod kvetoucí moruší. No jak víte, kdo usne pod kvetoucí moruší, tak musí mluvit pravdu i ze spaní. To je staré přísloví arabské nebo no prostě z Blízkého východu. No tak když Diana usnula pod kvetoucí moruší, tak jsem se jí zeptal a povídám, Diano, pod kvetoucí moruší, proč nesmím sundat ty brejličky? Protože pravila ze spaní Diana pod kvetoucí moruší. Protože kdyby se kocour díval bez brejliček, pod jeho pohledem by lidi zbarvili se podle povah a skutků svých. No a to by asi lidi nesnášeli. Já blázen čekal na nejbližší představení a když bylo všecko v nejlepším, tak šmrnc. A sebral jsem kocourovi brejličky. A stalo se, jak Diana pravila. Lidi se začali barvit podle povah a skutků svých. Někteří byli fialoví. A kdo? Lháři a farizejové. Nevěrníci a nevěrnice byli žlutí. Ano, žlutí jako síra, jako žloudek, jako kanárek. Dobře jim tak. Ano.
Abys věděla to nejdůležitější, Jindřiško, zamilovaní byli červení jako vlčí máky. Prosím, a co se týče normálních lidí? O jo, co se týče normálních lidí, s těmi vždycky největší potíž. Těm to ani nepřidalo, ani neubralo, ale mela byla ohromná. Protože ty Fialoví a ty šediváci nechtěli, aby se to o nich vědělo, tak byli zlí a zabili Kocoura. A co Diana? Diana zmizela a zbyly po ní brejličky. A poznává vás, to je tam ten a to je tam ten on. No. Kdo v životě maluje, ať nestrácí naději. Prosím vás, co mi to děláte ze školy? Vždyť vy jste cvok. A co tam dělá ten Vandrák? Soudruh Oliva, máme hodinu kreslení, tak sedí modelem. To vidím. A dělá přitom bláznivínky. Ne, probouzí v dětech fantazii. Nevědeckou? Ať jiná pro mě neexistuje? Neexistuje. Číčo! Číčo! No tak neblázni. Číčo!
Čičo. Čičo. Nic? Čičo. Čičo. Bolí vás to? Pojďte. Čičo. Morku. Morku. Čičo. Čičo. Morku. Posaďte se. Děkuju. Není horká? Bolí? Ne. Vy jste ta nejkrásnější dívka, jakou jsem kdy viděl. Aspoň se mi to zdá. Rozbili jsme hlavu. Aha, to se stává. Náhoda tomu chtěla. A těší mě. Že mám bouli? Ale ne, že vás poznávám. Mě taky. Jste jako náš kastelán. Jako kdo? Kastelán. Je jako vy, mluví jako vy. Jmenuje se Oliva. Oliva. Známe nějakého Olivu? Chytrý člověk. Taky jako vy. Hezký, co? Měl byste to vědět, když jste kouzelník? Nevím nic. Já vím než to, co chci. A chtěli byste všecko vědět? No, kdybych byl kouzelník. Co říkáte takové černé kávě, osvěženíčko, ne? No. My máme šaty pro všechny lidi. Ne. No, pro koho chcete? No, koho chcete? Napoleona. Ne, to mají všude. Džingis Chána. Ne. Kolumbusa. Ne, já bych spíš něco nevojenského, obyčejného. Jako co? Jako třeba já. Tohle. No. Ne. Tady jste? U nás s kostýmama to máte jako ve vesmíru s konečností a nekonečností. Jaký vesmír byste měl radši, konečný nebo nekonečný? No, co myslíte vy? Já myslím, že by kafe bodlo, co říkáte? To se mi je pěkně sesadila, ale s Robertem to bude stejně těžký. No dobrý, vem si. Robert je holt paličák. Přitom houska.
To je trefné, že? To se jim povedlo.
byla ale blbost. Nemá to hlavy, tak to nemůže být adresné. A tudíž také typické. Jsou to jen takové sprosťačinky. Hochu, my jsme na tom asi stejně. Žlutá je barva nevěry. Šedivá růže. Divná růže. Pozor, paní, šedivá je barva pro kradáky a lapky. A fialová je pro pokrytce, zobany, kariéristy a lháře. Červená, to je pravá láska. Červená je pro zamilovaný.
Ano, jedině středověk. Jste k poznání, pane řediteli. Nebojte se. Najdeme ho, Mourka. Co ty? Jseš v pořádku? Mourek je fuč. Takový je život.
mě čekáš, ty kulko chlupatá? No co pa je? Mourku. Mourku. Co je to tady? Sympozion dvojníků, anebo jde snad o zblížení hmoty a antihmoty, což bych nedoporučoval, protože by mohlo dojít k anihilaci a tím ke vzniku nám dosud neznámé třetí síly a těch známých sil už je na nás dost. Pane Oliva, prosím vás, neběžel tudy Mourek? Lhát či nelhat, to je otázka, i když je tma. Běžel. Kam? No já jsem ho dnes spytli, aby ho nezamordovali. A tady jsem ho pustil, aby u nás zůstal chvíli. Je ho tady zapotřebí. Všude jeho zapotřebí. A nemohl byste nám ukázat, co máte v tom vaku? No jako kouzelník byste to mohl vědět. Promiňte mou nedůvěru. Nevadí. Na nedůvěru jsme u nás zvyklí. Zlí jazykové tvrdí, že pojídám kočky. Ale já tam mám koninu, protože já rád dobrý guláš. Dobrou noc. Spěte sladce. Vy taky. Brou, dvojníku. A propos brou, vy už se na mě nepamatujete? Jak pak ne? Byl jste přece mé druhé já a miloval jste Dianu. Joj, a jak? Jak to, že mě nezná? Mládí je zapomnětlivé. To jenom starý lidi porád vzpomínají. Ta byla krásná, když byla mladá. Co to povídám, Dyť ona je krásná mladá. Tady něco neklape. No proč? Přeci mládí nestárne a krása nezoškliví. Něco na tom je. A jak to děláte dlouho? Jako já? No, od té doby, co to lidi potřebujou. Trochu krásy, trochu kouzel, zkrátka špetka neděle do všedního dne. No a co vy děláte? A já se snažím pěstovat dětskou fantazii. To je křehká bylina. Ta uvadá, když dětství odchází. Já bych to nazval něco jako neodolná letnička. No já se pokouším z ní vypěstovat trvalku odolnou. Mičurinek, co? Tak to máme plný ruce práce, oba dva. A pro podvojníků, brou. Velmi brou. A odkud vlastně máte toho Mourka? Od nás. A, od vás. A kde to je u vás? Všude, kde jsou děti, kde je Oliva a taky, kde jste vy. No a takový, jako vy a pan Oliva. Já už jsem vás kdysi viděl, Diano, jenže to už je strašně dávno, to jsem šel ještě do kopce. No, víte, když je člověk mladý, tak je to jako kdyby stoupal na vysoké pohoří. Jde, pořád do kopce. Ale to nevadí, protože kolem uší mu sviští vítr a nad ním je modré nebe. Úžasně modré, tak modré, až srdce bolí. A když si na ně chce sáhnout, tak mu ucukne. A tenkrát, když jsem šel ještě nahoru, tenkrát jsem vás viděl. Velice často. Já vlastně ani nevím, jak je to možné, že jsem vás hned nepoznal. Vždyť vy jdete pořád do kopce. Jen když jsem s vámi. Nebo s dětmi. Proto je asi tak rád učím. Mourku! Čičo! Mourku!
zajezdí. Diano. Musím. Všude nás někdo čeká. Najdi Mourka. Přijedu si pro něj. Pozor, hlášení o zvláštní situaci. Ztratil jste cvičený kocour mourek. Pohřešovaný živočich je velikosti dospělé, barvy mourovaté. Poněvadž jde o cvičené zvíře, jeho cena je nemalá. Nálezce bude odměněn velkým obnosem. Mně si vlastně nemůže stát ani Níňa. Jo, ale tak si myslím, že se patrně někdo jiný pořádně zapotí, co? Mně je ten kocour docela fuk. Nemám kočky rád pro jejich příslovečnou faleš. A vandráky, to taky nemám rád. A kdo má čistý svědomí, nemusí se bát. Mňau. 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 Iha. Co říkali páni? Iha. Tak prej viděli toho cvičenýho kocoura na poli u lesa. Cvičenej nebo necvičenej, na poli nebo v lese. Takovej macek je prachobyčejná škodná. Člověk má honební lístek a ani ho neužije. Co pak, já bych si taky rád vystřelil. No, Mařenka je nablízkaná, jen se blízká. Tak dneska odpoledne platí? Platí. Kdo? Já přece. Pane, co pak? Smrad. Počkat.
Mariánko, už to na mě zase přišlo. A Janko, mluvíš skutečně pravdu? Jako že je Bůh nade mnou. Ahoj, tati. Mňau. Poslyšte, pane Oliva, kdysi jste mýval lepší vtipy. No ale to jste nebyl takhle šedivej. Kam pak pospícháte? Nikam nepospíchám. Nepospíchám. Pospícháte. Vždycky, když se stydíme, tak pospícháme. Klepat nic? Přiveďte sem Roberta. No vidíte, už je Mourek na světě. Víte co? Ať nám ho Joska přinese, já bych se rád na toho čtvernohého čaroděje podíval zblízka. Zařídím. Volám Josku s kocourem do ředitelny. Dáte na něho pozor. To víš, že dám. Dokud si Diana pro něho nepřijde, bude mu u mě nejlíp, víš? No jo, bude si rád s Číčou. Ten se vystyká. Tak a teď jdi a řekni dětem, že už se o Mourka postarám, běž. Neboj se.
Už jdu na toho mršku. Počkat, stát! Počkejte, mladíku, promluvíme si. No dovolte, to je zrada. Ano, správně, zrada. Jenomže zradil jste vy své učitelské poslání. Já učím dobře, prosím. Posaďte se. Učíte rozeštvávat děti, pokojné občany. Ten kocour je vaše práce. Kocour říkal pravdu. Já odmítám diskutovat o kocourovi. Prosím, ale nařiďte školníkovi, aby mě Mourka vrátil. Učíte rád? Jistě, jinak bych tu už dávno nebyl. No, tak vám dám dobrou radu. Přestaňte se starat o kocoura, nekoukejte nalevo ani napravo a učte. Jinak... Vím vše, Roberte. A co řeknu dětem? Svěřili mi Mourka a teď... No rebelanstvím nic nespravíš. Já neumím ohýbat páteř, Julinko. Ale prosím tebe, taktika nemá s páteří nic společného. Taktika, ty si samou taktikou sfialověla, prosím tě. Ale jenom pro tebe, Roberte, ano, jenom já. pro tebe. No tak měj rozum. Chceš Mourka a chceš učit, no tak se musíš uchýlit ke kompromisu. Prosím, já se chýlím. Prosím. Ale tak nedělej si pořád legraci. Dočasný kompromis je možný. Jaký kompromis, prosím tě, jaký? Tenhle. Víš, jak si ho ředitel považuje? Ano, my už jsme Čápa měli. No tak ho budete mít ještě jednou ve vyšším zájmu. Prosím tě, to taková mumie. Fuj. Roberte, Mourek za Čápa, něco za něco. Ostatní zařídím už já. Julinko. Prosím, je pravda, že Mourek není u vás? No, já jsem ho zatím půjčil tady Oldovu tatínkovi, víš? Táta ho nemá rád. To se ti jenom zdá. Tak, děti, co je to za ptáka? Kdo to ví? No? Tento pták se jmenuje Čáp. Ano. A to už jsme měli. No, měli, ale je to velice důležitý pták. Můžeme si ho zopakovat. Jindřiško, co o něm víš? Čáp se živí rybami a všelijakou divnější havětí. A vezmeme si Mourka zpátky. Dobrý den. Prosím, pokračujte ve výkladu soudruhu. Tak se mi zdá, jako by se mi ohýbala páteř. Kmotr Čáp. To je vděčné téma. Soudruhu řediteli třídu by zajímalo, jak se takový Čáp vycpává. Myslí to vážně? Milí žáci, vyspávání, čili jak říkáme cizím slovem, preparace takového žabojítka není snadnou věcí. Je to, abych tak řekl, obor umělecký, který... Je! Školní nese Mourka v kleci. A má punčochu na hlavě. Vycpávání je jistě velice zajímavá práce, jenomže dnes už ji nepotřebujeme. Už nemusíme zabíjet zvířata jenom proto, abychom z jejich kůže dělali učební pomůcky. Co pak není lepší zachytit jejich život, jejich krásu ve filmu nebo na fotografii, jenom se podívejte na toho chudinku, jak na nás hloupě civí, nebo si představte vycpaného Mourka, že by tu dřepěl se skleněnými kukadly. No, Roberte, ty jsi se zbláznil. Musíš se omluvit. Omluvíš se nebo? Nebo co? Nebo je mezi námi konec? Já jsem pro. Pro co? No pro ten konec, víš? Ale Roberte... Bude to tak lepší, Julinko. Naše páteře by si nerozuměli, víš? To je zajímavé. Na první pohled docela obyčejný kocour a zatím... Taková potvora, co? Hlídejte ho dobře, anarchistu. A jak jsem nařídil? Buďte bez starosti, všechno mám připravený. Já s tím mohu hned začít. Ale teď mě tak napadlo, když už ho máme jednou v hrsti,
Takovýmu kocourovi se může přece hledat co stát, něco vošklivého třeba sežere, nebo... Jděte za vedoucím a Jankem, ať za mnou přijdou před půlnocí do ředitelny. Rozumím. Svolal jsem vás, abychom projednali případ Kocour. Je to velmi žinantní záležitost. Předem upozorňuji, že jako veřejný činitel nehodlám nikoho ovlivňovat, protože nejsem ani pro někoho, ani proti nikomu. Jde mi pouze o to, aby se v našem městečku neopakovaly známé skandální scény a nebyli ostouzeni řádní občané. Trhnout mezi dveřma. A tak prosím, kulturně, příteli, kulturně. Kocoura nám nikdo neukradne. Už mám všecko narafičený. Prosím, pokračujte. Já bych ho trhnul mezi dveřma. No, a co kdyby Kocoura někdo ukradl? Tedy rozumíte, jako ukradl? Třeba zítra tady správce přijde do sklepa a hele, klec je prázdná, okno vyražené, všichni podezírají Roberta a zatím Kocour Pěkně dochcípává. No, to... Co vy na to? No prosím, já nic nerozhoduji, pouze řídím poradu. No, ale někdo to musí rozhodnout, ne? Hluboko si klesl, mladíku. Posuďte sami. Může takovýhle člověk vyučovat naše děti? Vyloučeno. Radím ti dobře, Roberte. Najdi si jiné zaměstnání. Jinak... Natřeme to arabskou gumou a dáme to školníkovi do postele. Že vydáme na hlavu Kocourovi. Vyvěsíme Kocourovi. Školníka dáme do klece a podrazíme mu fajfky. Dáme je řediteli na okno. Školník. Bude zuřit. Že nevím, že se stejně namáhat nebude. Jsme tělocvičí. Sovo! Ještě jeden na hřiště! Dáme národní! Tříďané!
Haló. Všechno sebrat, roztrhat. Žáci třetí třídy se důrazně vyzývají, aby se okamžitě vrátili do svých domovů. Opakuji. Žáci třetí třídy se důrazně vyzývají, aby se okamžitě vrátili do svých domovů. Jo, kdyby tak věděli. Co já vím. Pozor, pozor. Žáci třetí třídy se důrazně vyzývají, aby se okamžitě vrátili do svých domovů. Opakuji. Žáci třetí třídy se důrazně vyzývají, aby se okamžitě vrátili do svých domovů. Děti! Oldo! Oldo! Slyšíš? Tam pozor! No. Tak. Oldo! Děti! Děti, vraťte se! Děti! Oldo! Josko! Blaženko! Na kapluku! Všichni za mnou, prosím, dopředu, z levé strany. Maminečko, a tam z pravé strany zase pravý. Pecíku! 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 Nekřič! A já, tak mě zase neuslyšej. Pecíku! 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 Jdi tam, já jdu tam, a potom já... Pecíku! Peci... Maminečko? Maminečko! Františku! Františku! Mařenko! Mařenko! Dušane! Dušane! Prosím tě, Petříčku! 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 Petříčku, Petříčku, Petříčku! Pozor, pozor. Žáci třetí třídy se důrazně vyzývají, aby se okamžitě vrátili do svých domovů. Opakuji. Žáci třetí třídy se důrazně vyzývají, aby se okamžitě vrátili do svých domovů. Tak prošťárali všecko, ale po dětech, jako kdyby se zem slehla. Tak to zkoušej s prosíkem teďka. Každej po svým. Josko, teda jestli se neukážeš. Tak mi nechoď na oči. Jindřičko, slyšíš mě? Tak konec legrace a hajdy domů, nebo se nedopočítáš. Slyšíš? Prosím, uklidněte si, je to docela normální uličnictví. Až se setmí, dostanou děcka strach a přijdou domů s prosíkem. Maminečko. Petříčku, dítě nešťastný.
Roberečko. To je naštěstí takového pamětí. Za to poděkujme Kocourovi. Pane Robertovi. Ale kde pak, šoj, vyjde náš ředitel? Čert se v tom vyzná. Čertně, ale já jo. Školník to zavinil. Nebo žrali z hospody a říká... Ano! To všecko je vlastně moje vina. To já jsem chtěl zamordovat Kocoura. Já jsem vyváděl Robertovi ty největší nepříjemnosti, ale hlavně jsem podlejzal. Promiňte, pane řediteli. No a potom se divte, který děcko by vydrželo s takovýmhle tátou. Olino! Olíku, pojď domů! Já ti za to slibuju, že už to v životě dělat nebudu. A co já mám říkat? Čizuňka, čizuňka. Vlastnímu dítěti jsem se zošklivil. Však až se Josífek vrátí, bude ze mě vzornej pracovník. Na zemědělské výstavě mě budou ukazovat. Prosím pěkně, kdo z nás je bez viny? Ale tohle jsme si přece nezasloužili. Viník je ředitel. Ale ne, tohle to nemá cenu. Tady je potřeba kliknout na kolena a odprosit jak Roberta, tak Kocoura. Ježíši Maria Josefe, co my jsme se napaktovali za lumpačím. Tak se zeptejte pana ředitele. Ano, jen se mě zeptejte, může být něco krásnějšího než taková upřímná sebekritika. No. Chybovali jste, soudruzi, ale je vám odpuštěno. A teď se musíme všichni semknout. Moment. Školník říkal něco o tom paktování. Ale to tak, Mariánko, už ho nevláčej na veřejnosti, vidí, že má zvýšený komplex viny. No, ten by to ještě nabreptal. Jenať breptá. Nechte mluvit školníka. Ano. Jestli mi věříte, dobře. Tak já mluvit budu! Já mluvit budu, i kdybych měl přímo chleba! No, a co tvoje sebekritika? Chyboval jsem, já vím. Ale řekni sama v čem. Věřil jsem v lidi, slepě, pochopitelně. A sama si slyšela, patolízal, simulant, prostě hnus. Soudruzi, to je vážná chvíle. Hledáte viníka, ale hledáte ho pozdě. Kolikrát jenom já varoval. Snažil jsem se po dobrém, po zlém. Pán si nedal říct. Pán měl svou hlavu. Nakonec poštval děti, aby polepili město plakáty. Taková je pravda, Mariánko. A kdo šel na Kocoura s flintou? Já nevím, jak kdo, ale já jsem si vyšel na zajíce. Ale. A proto jste bouchali po každé Mackovi. Na vlastní oči jsem viděla... Stačí, Tončo. Víš co? Ono bude nejlíp, když se ten Mourek přestěhuje sem, ne? Co říkáte? No, prosím, rád se ho zbavím konečně. Mně nic neudělal. Přineste Kocoura, ale živýho. Nic. Nikde nic. Co? Mlčte, Madono. Ať promluví do té plechové huby Robert. Děcka byly do něj vždycky stejně sfanfrněny. Navrhuji, aby k pořešovaným žákům promluvil jejich nejmilovanější učitel a nejschopnější člen mého sboru, soudruh Robert. Velmi správně. Pojďte se.
Co jsme si, to jsme si. Milé děti, Petříka zvlášť. to jsem já, váš učitel Robert. Čekám tu na vás s vašimi tatínky a maminkami. Kdybyste viděli, jak jsou smutní, ale já také. Nezradili jste sice kamaráda Kocoura, mě jste také drželi palce, to je od vás velice hezké. Ale tím nám už nepomůžete, když si budete hrát na schovávané. Když přijdete, budeme zase spolu, aby Mourkovi nikdo neskřivil ani chlup na té jeho bystrozraké makovici. A proto, děti, honem sem, ať už si zase spolu hrajeme a spolu si říkáme, že ta nejkrásnější věc na světě je přátelství. Pan ti rozkáže. Asi ho máme venku, pojď. Aj, tady máme dámu. A kde je Mourek? Tady. Chudáček nevidí. Pryč s tou punčochou. Stejně už všichni víme, jak se kdo vybarvil. No, ovšem. Počkat, už jste se s Mourkem pomazlili a teď ho musíme střežit jako oko v hlavě. Lháři medová. Kdo ho bude střežit? Vždyť jsem ho slíbil dětem, No, ne? ovšem, a co pak ho neměli? No řekni mi, Oldo. A tak teď Kdo mi dal Mourka? jako děti. To bychom si mohli gratulovat. Dovolte. Ale tak Roberte, mějte rozum. Slyšíš?
Chameleon! Lidičky, teď je to chameleon! Tak si vyhrál. Jsi šťastný? Pojeď se mnou, Roberte. Ano? Bylo, nebylo, ale spíš by mělo být.